Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa. My jsme Česko-Turecko. Sám Edže. Já jsem Milan. Žijeme tady v Česku, v Praze a rádi vám i přiblížíme naší česko-tureckou kulturu. A to všechno děláme od roku 2013. A v tomto videu budeme mluvit o turecké kávě. Jak to děláme, jak to vaříme. Co je vlastně turecká káva? Jak se správně má připravovat? Co je v Turecku zajímavé? Vy vlastně musíte už na začátku říct, jestli tu kávu chcete s cukrem nebo bez cukru. Protože ona, když ta káva se připravuje, tak už se tam dává ten cukr. Takže třeba sladká káva s cukrem je šekerli. Šekerli káve. Ano. Trošku cukru je orta, říkám to dobře. A bez cukru je šeker sis anebo sáde. Ano. Turecká káva se pije z takových malinkatých šálků. Ano, jako skoro jako espresso. Protože to je hodně silná káva normálně, tak to pijete fakt jenom malou kávu a jí dost. Tak přátelé, teď vám ukážeme, jak se taková pravá turecká káva vaří. Že řekne, co potřebujeme k tomu, abychom si pravou tureckou kávu mohli uvařit. Jak to vidíte tady, potřebujeme džezvu, potřebujeme šálky a potřebujeme cukr, jestli budeme pít az šekerli, orta šekerli, šekerli nebo cokoliv. Dneska udáváme pro vás jednu kávu jako šekerli. To znamená s cukrem. A jednou udáváme sáde. To znamená bez cukru. A když budeme dělat tu s cukrem, to šekerli, kolik je tam cukru v tom? 3 kávové lžičky. Dobrá. A ještě tady máš zajímavou věc, ty už máš vodu vlastně v těch šálcích, že jo? Ano, teď to přidám. Vodu máš v tom šálku, takže víš, kolik vlastně vody tam dáváš, že jo? Ano. To je dobrý trik. Tak, já ti tady zapnu plyn, jo, pohle dáme tu kávu pryč. Začneme se šekerli kávě, co znamená káva s cukrem. Kolik tam dáváš té kávy? Já dávám jako... S čepicí takhle. Čepici a káva... dvakrát. Jo, takže 2 čepicí, ano, takže opravdu velmi silná turecká káva. Teď tam máme vodu, kávu a přidáme cukr. To znamená, dáme 3 lžičky cukru, protože děláme kávu s cukrem. Tak. 2 nebo 3, jak chcete, ale standardně je 3 jako pro šekerli, to je hodně. Tak. To zamícháme. A zapneme plyn, jo. Tak. A musíme počkat, až se nám to bude vařit, že jo? A prosím, dělej minimálně, aby se vařila lepší. Jo, takže pozvolna vaříme. Dobře. Ohříváme vodu a čekáme, až se nám na té kávě vytvoří pěna. Po několika minutách se nám vlastně vytvořila na kávě pěna a teď Edže poprvé tu pěnu sleje. Tak, teď máme pěnu. A pokračujeme vařit. Jo, ještě jednou to spěníme. Aby měla lepší chuť. Tak, zase to pěkně se nám tam pění. Ještě počkej, jak to ty znáš. Tak. Děkujeme za pozornost. Pokud se vám toto video líbilo, tak určitě dejte like. A taky nám do komentáře napište, jestli vám turecká káva chutná, jak ji pijete, jak si ji připravujete a co si o ní myslíte. Kde jste třeba poprvé ochutnali, ve Turecku, ve Česku, nebo jak to pijete a tak dále. Tak jo, tak se budeme těšit a zejdeme příště. Ahoj! Naschle!